Zdravím, dámy a páni, vítám vás u další kapitoly, která bude nás sledovat po kapitole Sára, takže uvidíme, která to bude. Sára, poslední kapitolka a následuje kapitola jménem Radši si zvykej. Tak to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to, kurva, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome! Zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty zmrdi tady ještě klidně můžou bejt. Já to obhlídám. Vy zajděte za bifa okay. A vykopejte. Šťastnej lov. Tak jo. Tak jo. Zajď za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. jdu tam, Pavli. OK, takže jdeme za vinným. Ty pro nějaký matroš. A pak do auta. OK, pohoda. Jsi pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jdeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat, chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. Klasická dutá pálka. No, dutá určitě ne. To bude bolet. Počká. Já tam mám jet svým autem, jel naproti. Tak proč se dal ke spolujezdci, když měl sednout, tak... No to je jedno. Whatever. Tak jdeme. Tohle V8 je hodně dobrá. Takže jo, jdeme tudy. Jdeme asi pěkně klouzat, protože nám to pěkně prší. A vypadá to moc dobře. Tak je to správně. Dobře. Sledujem tě, kámo. Sledujte. Opět klasika prostě. Je na tebe hodnej. A už se do ničeho nenamočte. Dobře? Dobře. Pokuta udělena. Vraťte se k hlídkování. OK, děkuju, strážníci. Ale vypadněte, ať můžu taky nasednout. Když mě posunuli, mě mohli klidně zabít, tyjo. To se ještě v této hře nestane. Ta bitka v kapitole u Sáry, ta byla docela zajímavá. Jak jsem tam... To byl dobrý pole. OK.
Když vyjdete, vždycky jedete opo. Tak. Jdem dál. Tak, Pauli. Co zase? Proč by zmizel do téhle díry někdy? Nemám. Nemám. Hovno, nakazil se žlutou zimící, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. A si dal ten dopis. Co? Ten dopis. Na pračce. Jo. Zde vypavuji ho do Biffovy zastavárny. OK. Hello, pane Biffe. Nazdar, ty tlustej bastarde, jak se vede? Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Biffe. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Get out! O co jde? Potřebujeme informaci. Pár šašků nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlu je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Okay. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Biffe. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Okay. Díky, Biffe. Hele, Pauli. Co ty prachy? Klídek, jenom čekám na Cápka, co to má dovést. Bude to příští týden. Jo, buď dobrý. Buď dobrý. No, co tam šlo? Ty máš s Biffem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aha. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jo. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tamhle je to. Big break. Tobacco. Uvedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Okay. To jsi určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Pokem, takže tamhle to jde. Očividně. To vykopnem. Měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej. Billy, to je ten šmejc noci. Padáme. Jaký ho loupáka dostal? Pem. Pem. A ty už to asi nerozchodíš, kámo. Pojďme to vyřídit. Bem, bem. Bem. Jau. What? No, tak ty jsi byl asi ze všech nejslabší, kámo. Ty už asi nevstaneš. Au. Přespáteš? Já půjdu nahoru, ty tamhle tudy. Jo, tak dobře.
nechte vypadnout, dělej! Utíkej, běž! To schytáš. Dostaňte ho mezi sebe! What? Down. Down. OK. To bylo. To dostal asi do zad, kámo, co? Asi dobrý. Tak jo. Prokleste nám cestu k Billymu, Tome! Hlavnímu zmrdovi se dostaneme přes hromadu zmrdů! Zmasakruj je! To je stejně borec, ty. Ty hoříš, kámo! Já jsem se tělek. Brokovnička? No, ale má náboje. Jo, už jsem se ošetřil, Pauli. Díky za radu. One down. What? Hořím. What? To si dobít. Ten už je down? Ne. Yes! Okay. Oh boy. Johnny, tady! Dělej, ten nás hodně! Do hajzlu! Musíme k autu, Tome! Zmizni! Okej, jdeme na to. Okej. Okay. Nech rázli uprchnout. What the fuck? Už jsi viděl, že by se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcánky tečou z káry. Ne, pochopíš tohleto. Dobrý. Zatím se ho držíme, jak bysme měli asi. Jedem.
Alex. Dobrý. Jsem čekal, že to neprojedem. Naštěstí jo. Ještě budou litovat, že se na Sáru vůbec podívali. Lol. Si to zařídil sám. Lol. No, tak tohle my se už nerozchodějí. Oddělej ho, Tome. Ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést Sáře? Jo. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupatý. Takže další kapitola je za náma, radši si zvykli, takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil, můžete lajkovat a nechat komentáře, sdílet mezi své přátelé a uvidíme se v další kapitole. Do té doby, nech to